Vítejte u další recenze dalšího letního blockbusteru, který opět není nic úplně výjimečného. Muži v černým International je čtvrtý film v téhle sérii a v podstatě už ta dvojka byla taková meh. Ale mám pocit, že trojka to zase vytáhla tak trošku nahoru, nicméně dohromady si pořád nejlíp pamatuju ten první díl. Má to úžasný nápad, člověk by řekl, že to bude neuvěřitelně nosný, ale evidentně tomu začal jak nějak docházet, prostě co dál dělat s tím, neustále jsme to měli jenom Vila Smise a Tommy Lee Jonese a prostě Tommy Jones měl kamený ksicht a Will Smith měl pohyblivý ksicht a v tom byla celá dynamika, v tom byla celá zábava, mám pocit, že lidem se to prostě jak trošku už znudilo, nicméně tentokrát máme nový lidi v hlavních rolích, máme tu Tisu Thompson a Chris Hemswortha, čili Thora s Valkyrou, který z něj jako opravdu takový dobrý dynamický duo na utáhnutí nějakého filmu. Viděli jsme je spolu v Thor Ragnarok, fungovalo jim to skvěle, víme, že spolu mají chemii, takže co by mohlo dopadnout špatně? No, v první řadě mají v tomhle z tom filmu z nějakého důvodu méně chemie, než měli v Thor Ragnarok, nevím, jestli za to že režisér Gary Gray, typnou bych si, že jo. Nicméně, já mám toho typka docela rád, i ty jeho slabší filmy, teda podle hodnocení a čase FD, jako třeba Stay Cool mě jako bavili, čili nevím přesně v čem se stal problém, je, nicméně další věc, se kterou jsem nebyl úplně spokojený, je humor v tomhle tom filmu, který jeho je tu docela dost, nicméně je takovej průměrný. z těch vtipů podle mě je taková relativně dětinská a nebude bavit spoustu lidí, nicméně některé fory tu jsou docela dobrý, máme tu Rostomilýho, malýho emzáka, kterýmu se říká po Pony, jakože je od Pón v šachu, pěšák zkrátka. Takže to, ten je docela dost takový rostomilej a vtipný, jenže je to takový ten Infantilnější humor, čili pokud na tohle nejste, tak tohle určitě nebude film pro vás. Nicméně, pokud vám nevadí infantilnější humor a máte fakt rádi Chrysem Swart a Tisu Thompsona, mysleli jste si v Thorovi úplně božesně, abych fakt chtěl vidět film, tak oni dva tu mají opravdu velký role, oba jsou sympatický. Tisa Thompson je vlastně novej agent v téhle organizaci Muži v Černým, zatímco Chrysem Swart tu hraje už ostříleního a tak trochu i v podstatě životem jak trochu jako sedřenýho a zklamanýho agenta čili, tak ale pořád je hodně energický a je na něm vidět, že prostě umí dobře zaimprovizovat nějaký ten extra vtip v některých scénách a má velice dobrý komediální timing a podobné věci, čili já nevím, no dohromady tenhle ten film prostě není nic speciálního, Záporáci taky nejsou nic moc, připomínali mi ty dva dredatý týpky z Matrixu 2, jsou to prostě CGI týpci, který Občas se objeví jak velku dou, ale neřeknou vlastně celou dobu vůbec nic, nemají žádnou osobnost, čili eh, docela zklamání. Ale na druhou stranu od pá to docela rychle, i když myslím, že by neškodilo voholit z toho ještě třeba 10 minut. Mám pocit, že někde v polovině tam některé věci byly prostě trochu zbytečně zdlouhavý a některé věci nebo některé témat, aby se možná dali vystříhat tak nějak úplně, protože zase ne, nebyly vůbec rozpracovaný, ale dohromady fakt voholit z toho filmu nějakých 10 minut, aby to eh, mělo spíš blíž k hodině a půl, než k těm dvou, když teď to má nějakých, já nevím kolik, 114 minut nebo něco podobného. A pak bych byl nejspíš docela spokojený. Prostě je to dost rodinný, relativně dětinský, ale je to celkem zábavná podívaná a vzhledem k tomu, co je teď v kinech, tak prostě na nic dobrýho stejně jít nemůžete, kromě Rocketmana. Pokud jste neviděli Rocketmana, běžte na Rocketmana. Jinak, ne, muži v černém a hádám x men a Godzilla jsou všechno zhruba ten samý kýbl sraček, 60% a ne sraček, ten samý kýbl filmů, který jsou prostě dost průměrný, možná lehce nadprůměrný a dohromady celkem zábavný hádám, prostě člověk tomu nemůže úplně nic upírat. A já už jsem z toho unavený. Bože, Marvel, zachraň mě v nějaký další nadprůměrný akční komediální film. Nicméně, pokud chcete na něco třeba jít s dětma nebo takhle, tak tenhle ten film, nevím, nečetím jaký má rating, ale Potom, co jsem ho viděl, bych řekl, že nemusíte mít strach na něj vzít ani desetiletý dítě, nejsou tu žádný narážky na sex a tak podobně. A pokud jste viděli předchozí muže v černý, možná vás potěší pár stregu, nějaký známý ufoní, mluvící pes například a tak dál. Dohromady prostě to samé, co říkám vlastně poslední nebo pořád, 60% neurazí ani nenatchne. A to by bylo, hádám všechno v téhle recenzi a protože jsem zapomněl něco propagovat, tak se vezmu tady mobil. Hele, můj mobil je super, je to S10+. Kupte si můj mobil, dám vám affiliate link do toho do popisku, Má fakt super hardcore rozlišení, má tady tadyhle z díru místo toho, abym nějak vykouslej displej a má kameru, co točí 4K 60fps, Snapdragon 855 procesor. A já nevím, prostě je to Samsung nejnovější, čili bude ještě rok jeden z nejlepších Android telefonů. Pokud máte víc peněz než rozumu, S10 Plus, a máte rádi Android teda, tak S10 Plus je rozhodně dobrá volba. Je to vodotěsný, má to jack na slucháře a vše, všechny píčoviny, co můžete chtít, to má ten telefon. OK, uh, to je bylo všechno k tomuhle tomu videu. Díky moc vám všem za sledování a speciální díky všem mým MVP patronům. Nezapomeňte si koupit dva až tři mobily přes affiliate link v popisku videa, případně dát like, dislike, pokud nemáte dost peněz. A <laughs> nebo odběr. A to je vše, opravdu všechno. Mějte se a někdy příště.